Adrián Zolko, Adriáne, dneska porážka doma v Střední Kopaninu 1-6, krátký komentář, prosím. K tomu výsledku nejde co říct. Jako 6-1, říkám první poločas z naší strany, dobrý, dostaneme gól a ve druhém poločase už to od nás bylo hodně špatný a vlastně soupeř, co vystřel na branu, to byla branka. Znamená to pro nás porážka, je to asi zprzední sestupu, nebo jak to vypadá s vámi ještě? Tak. Určitě to byla velká komplikace, no. Je to velká komplikace, ale ještě nějakých 13 nebo 14 kol,